Papa home. Papa pa, home. Papa pa, home. Mama, že děče moje kolikrát. Srdce tě nikdy neobmáje, děvče moje, kolikrát. Však musím na sever se brát. Slyš, volá nás tvaré dobrodružství. Slyš, píseň severu z nás. Chceš se mnou tiše naslouchat, když táhne bílý láso peřejí. Chceš vidět polární zář, chceš, aby zlíval tvoj zář, když sever dýše velkou nadějí. Už se ani nespomínám, kdy jsem poprvé zaslechl a navždy si zamiloval velké bílé ticho Aljašky. Aljašky, tehdy země neznámé a nesmírně vzdálené. Nekonečné pláně severní Kanady ji definitivně oddělili od Severní Ameriky, která se tehdy velice rychle zalidňovala. A severní ledový oceán, nehostinný, nebezpečný a zrádný, ji definitivně ochránil před nájezdy hrdinných mořeplavců. Aljaška byla země sama pro sebe. Teprve v roce 1741 na jejím pobřeží stanul první Evropan. A tehdy carskému Rusku objevil ruskou Ameriku. Cena 7 milionů 200 tisíc dolarů, za kterou car Alexandr II. Prodal Aljašku Spojeným státům, tehdy mnoha Američanům připadala přemrštěná. A přitom Aljaška, největší stát ze Spojených států amerických, dodnes přinesla této zemi nepřeberné bohatství. Ryb, dřeva, kožešin a na přelomu století i přímo záplavu zlata. Taková je Aljaška. Když jarná Aljašku zavítá k nám, hromadu zlata zas zimu mám. Šampaňský víno si do slubu dám, když jarná Aljašku zavítá k nám. Dívenkou krásnou budu tam žít, čeká na jihu a chci si Mosaznou postelní objedná, když jarná Aljašku zavítá k nám. Lidičky, nebojte se, já nejsem medvěd, já jsem Petr Novotný a vítám vás na Aljašce. Ahoj!
Tohle to je unikátní program, to mi můžete věřit. Poprvé v dějinách tohoto města se spojí Praha s Aljaškou. Poprvé v dějinách Československé televize se bude z Aljašky vysílat. A poprvé v dějinách zimního stadionu na Štvanici tu uvidíte program, při kterém pravděpodobně několik umělců zmrzne. Takže naším hlavním úkolem není vás pobavit. Naším úkolem není ani vás poučit. Naším hlavním úkolem dokonce není ani vás upoutat. Naším hlavním úkolem je přežít. A my přežijeme, nebojte se. Samozřejmě základní předpoklad k přežití je zateplit to tady a ubytovat se. Protože nejdříve musíme bydlet, abychom mohli žít. V téhleté nehostinné pustině vyzývám zástupce hostujících kapel, aby tady v soutěžním klání postavili iglu. Budeme hodnotit, přátelé, nejenom kvalitu, budeme hodnotit rychlost, estetiku a hlavně účelnost vaší stavby. Prosím vás, hlaste se, že jste připraveni. Country beat Jiřího Brabce? Ano? Country Jerome? Yes! Katio! Prosím vás, nezapomeňte na to hlavní. Komentovat to budu já. Hodnotit to budou diváci. Ale bydlet v tom budete vy. Čest vaší studené práci. Přátelé, mám pro vás velice příjemnou zprávu. Dnes se konečně dozvíte pravdu o prodeji Aljašky. A nebylo to jednoduché na to přijít, protože tato transakce se uskutečnila před takovou dlouhou dobou, že dnes vám není schopna pravdivě o tom poreferovat ani ta nejfundovanější komise. Roku 1867 dochází ve vztazích carského Ruska a Spojených států amerických k obrovskému kvalitativnímu posunu, který vlastně byl zastaven až Velkou říjnovou revolucí. Takže se dá říct, že výstřel z Aurory zmařil plány tehdejších politiků o fúzi těchto dvou mocností. A vy dnes uvidíte rekonstrukci takového setkání na nejvyšší úrovni, kde se mělo všechno dohodnout a podepsat. Kde jste byl tak dlouho, Kuzmo Kuzmiči? Tady je zima jak za polárním kruhem. To víte, Johne Frankiči, Aljaška. A to ještě není všecko, takových minus 50 stupňů pod nulou. Co to je? Podívejte se, já jsem jedu ze Sibiře. Celou cestu jsem měl v tričku. Akorát na Čukotce jsem si natáhl kabát. Tam bylo minus 70 pod nulou. Prosím vás, to není žádná zima, to u nás. Na Newfoundlandu, když začne opravdu mrznout, tak když začnete brečet, tak vám rampouch vypíchne oko. To nic není, to je zima. Proč myslíte, že já jsem sem přijel pozdě? Nevím. Proč myslíte? Protože cestou byla taková zima, že se mi v zatáčce zlomili psi. Prosím vás. No jo. To není žádná zima, jo. Hlava to... sem, zadek tam. Hele, americká zima. Dejte pokoj s americkou zimou. Ruská zima, pane, to je pojem, to jednou vejde do dějin. U nás je taková zima, že mráz občas přichází i z Kremlu. Jo?
Prosím vás, to ale... A to je pravda. No. To je pravda, tohleto. Takže těhle těch minus 50, to je proti týhletý zimě takový ten pohádkový mrazík, takový ten... Ej, ty Váňo Ivane, jen se podívej na... Hej, já jsem Kuzma Kuzmič. Dobře, Kuzmo Kuzmiči, co přinášíte k prodeji? To jsou samozřejmě pár těch ruských pohádek, nějakou tu sobolí košku, psa Lajku, to je novinka, psa Lajka, a pak vezu na prodej ostrovy, můžete si vybrat. Kurilský ostrovy, Sachalin, Aleutské ostrovy, taky vezu Aljašku. Chcete Aljašku? Vy prodáváte Aljašku? No jistě, prodávám Aljašku. A co na to cár? Ale znáte to, Bůh vysoko, cár daleko. Jo. A pak pojďte se mezi náma. Cár má takovýho jasnovice, jo? Ten mu věští z vnitřností zvířat. To znám. A... U nás tomu říkáme prognostik. Jo, prognostik. Víte, je to takový drobnej šlechtic, žádnej kníže nebo vejvoda. Znáte jo, to? Jo, rozumím, takový malej zeman. Něco takového. No. A tenhle ten prognostik jasnovidec vyvěštil, že ten car o všechno přijde. Ale... No jistě, všecko mu vemou, i tu Aljašku jednou. No jo, tak jsme se rozhodli, že to radši bouchneme hned teď. Kolik dáte? No, kolik dáme, no. Podívejte se, to je jednodušší. Co to má? To, je, to by vás nezajímala taková hloupost, no. Takže to máme jeden čtvereční, 20 centů. Za čtvereční metr 20 centů, vy jste se zbláznil, teď tam je zlato. Jste špatně pochopil, 20 centů za kilometr čtvereční. Za kilometr čtvereční, ano. Děkuju, to je málo. Podívejte se, píše se rok 1867. To je pravda, právě protože se píše rok 1867. Jestli ta inflace půjde pořád tímhletím fofrem, tak v roce 1991 to bude zhruba 150 trilionů rublů. Jo. No. To přepočtu moment. To si nechám. 7 milionů 200 tisíc, 150 trilionů, 20, 15. To je málo. Víte co? My to neprodáme. My to dáme do aukce. Uděláme takovou malou velkou privatizaci. Celou Aljašku hezky rozsekáme na malinké kousky, rozparcelujeme ji na takové malé klajmy a ty prodáme zlatokopům za 2000 korunové kupony. To je ono. Kdo najde zlato, přátelé, zbohatne. A kdo nenajde zlato, jako vždycky. No, Kuzmo Kuzmiči, takhle je to s každou privatizací. Prostě ty rychlí zbohatnou a ty pomalejší halt, no nějak se z toho vysekáme. Ty utřou. No. Jo, jistě, no. Víte co? Tak mi napadlo, že lepší vrabec v hrsti, než holub na střeše. Dejte sem těch 7 milionů 200 tisíc. Výborně. Já půjdu, no. Takže podepíšeme hezky smlouvičku. Tak. Ano, podepíšeme smlouvičku, výborně, moment. Já se podívám. Teď mě napadlo. Co pak? Teď já neumím psát. No nevadí. Naučím se. Víte co? Přijďte tak za 50 let. To máme 1867 a 50. Víte co? Přijďte tak někdy kolem 7. listopadu 1917. Domluveno. Jsem slyšel hrát a žvatlal jsem Aljaška, měl jsem to slovo rád. Táta tu píseň hrával a zpíval anglicky. When is springtime in Alaska, zní mi v uších navždycky. Přišla škola a já se podivil, svý krokodýlí slzy v Yukonu utopil. Učitel s vážnou tváří ve třídě povídá, Aljaska znakomaja, země ruskaja. Táta nespíval, byl studený jak mráz. A jednou mi řekl hochu, všechno ti půjde s nás. Já nejsem žádný kádr, tak říkej jim, co chtěj. Že Aljaška je v Rusku, že je to ruská zem. Dneska už zase hrajou ten starý
evergreen, co Johnny Holton zpíval někdy v 60. Můj táta si s ním brouká tou svojí anglinou, when it's springtime in Alaska, it's 40 below. When it's springtime in Alaska, it's 40 below. Pak náhle říká, hochu, já jsem tě nechtěl mást. Co říkala ti škola, byl jeden velkej žvást. Už Jackie London věděl, když o Aljašce pěl. Zlatá horečka, chlapče, ta byla v USA. USA. Ať nikdy žádný děti se neučejí lhát a tátové svý pravdy se nemusejí bát. Ať traple mýho táty jsou ve vzpomínkách mých a každá pravda jistá jako na Aljašce sní. Chtěl bych říct všem lidem zblízka, nikdy to, co bylo dřív. Přicházím jenom proto, abych vám družstvům, která soutěží ve stavbě iglu, řekl, že už musíte jít sem a tam už přestaňte stavět. Materiál, který jste měli, byl kvalitní. Já se vůbec divím, když na vás koukám, proč lidi schánějí cement jak blbý. Vždyť to je takový skvělý materiál a vydrží aspoň pár měsíců docela dobře. Vy, kteří jste doteďka stavěli, můžete teď odpočívat, můžete z dálky své výtvory hodnotit, můžete nechat diváky, aby se pokochali vašimi stavbami a jestli jste v dobré pohodě, můžete poslouchat a dokonce i s náma zpívat písničku, kterou byste měli zpívat vlastně všichni. A zpívat ji bude Tomáš Pergl. Měl jsem kdysi nápad, aby šel na západ, neznal jsem ho, nevím sám. Pak jsem poznal rázem, to je daleká zem, od těch času. Je na západ cesta dlouhá, zbytečná, marná je touha. Hola, hola, ho, hola, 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 ho. Cesta tam zarostla travou, marně dnes hledám tu pravou. Hola, hola, ho. Stačí už chvíle pouhá, je na západ cesta dlouhá. Hola, hola, ho, hola, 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 ho.
Prosím vás, pojďte ke mně, zástupci těch, co stavěli to iglu, protože my se musíme dohodnout, co jste některými stavbami vlastně mysleli, že? Jirko, to vaše nevypadá odsud z našeho pohledu špatně. Je to trochu taková stalinská gotika, ale... Počkej, to bys mě urazil teda. To by to připomnělo nějakého hotel Internacional třeba, jo, nebo co? Ne, no tak akorát tou zimou, ale jinak ne, to ne. Vysvětlete nám, co to je. No, to je klasické iglu, předtím je vstupní hala, pilóny, že jo, 3+2. Hezky, ta vstupní hala je důležitá, mně se zdá, že tam máte i terasu, ta je na Aljašce k nezaplacení. Nám to takhle připadá jako skoro nejhezčí to tvoje, i když pravda to není k žití. Podíváme se na Country Jerome. Country Jerome pracovali zřejmě, jenom jim to nasvítí, ať to vidíme, je tu někdo z Country Jerome. Kuci, vy jste neměli dostatek materiálu, že jste udělali jenom polovinu iglu. No, ono, oni si všichni myslí, že jsou jako známější, víš, k nám to berou. Ty chceš říct, že populárnější kapely vám sebrali materiál? To se na Aljašce nedělá, hochu, nevymlouvej se. Udělali jste to dobře, máte to obrácený akorát na sever, udělali jste severní půlku, to znamená, bude-li severní vítr, tak to bude dobrý. Přijdou-li větry z jihu, tak už se s váma, chlapci, neuvidíme. Na KTO, je tu někdo z KTO? Kuci, tam se mně líbí, že vy nemáte ani dveře, ani okno, ale máte pípu. Tak dveře nemáme, ani okno, to je, aby jsme nevyvětrali všechnu zimu. A zase ale musíme mít občerstvovací stanici, no, my to jinak neumíme. Ta pípa opravdu je úplně skvělá. Já bych, potlesk diváku patří vám, takže... Já myslím, že asi mají diváci pravdu. Neoficiální soutěž diváků vyhrálo KTO. Oficiálně vám všem třem udělujeme 5 bodů, je to remíza, moc vám děkujeme. Běžte se připravit na zpívání, pokud máte teď práci. Já vyhlašuju rovnou dřevorubeckou soutěž, až dřevorubci, co tam jsou, už začínají mrznout. Chlapci, dřevorubecká soutěž se nemusí vyhlašovat. Ta nemá žádný podmínky, až každý ví, co mají dřevorubci dělat. Že? Máte tam dřevo? Máte. To je podstatný. Čili řešte, pilujte, sekejte, rozštvrťte si to, ukliďte si to, seřeďte si to dohromady, jenom to prosím vás nespalte dřív, než tu soutěž budeme vyhodnocovat. Ano? Můžete se dát klidně do práce, aby se vám dobře pracovalo, tak vám zahraje country beat Jiřího Brabce a zaspívá Milena Soukupová. Zlatej dům, syn je hezký, a ty kdo máš svých směrách. Ne, česky plesky, pojď si na dům aspoň rád, že náhodou oba má. Tak chodí zkusit štěstí, třeba zrovna na Yukon. Dát velkou městu s Bohem, pak zhasnou za mnou byt. A jít bávem pěši, kam se dá, až bude chtít. Tady máme 30 obchody a pouliční ruch. A tam jsou lidi svobodní a dejte jim svěží vzduch. Jen zahod všechny starosti, jak ohlodanou kost. Já vím, že štěstí pro nás pak je na Aljašce dost. Nač dál dlouho má, nač dál dlouho má, jít starou cestou, až tam duhovej most. Zlatej, víc je hezký, zlatej, víc je hezký, víc si vy je hezký. A ty kdo máš místy rád. Ne, česky plesky, pojď si na důl aspoň rád. Mám pokryt čmoru a tramvají a aut. Chci stan a nebo boudu, jako za to kop a skál. A chytat ryby potoce a čistou vodu pít. Polštář zbeku pod hlavou a na ní horský štít. Pár okočenej bělášů a s prkem zbytej stůl. A myslet jenom na nás tu a na náš zlatý dům. A poslouchat jak na dům.
Milena. Milena Soukupová. Páni dřevorubci, končíme. Pojďte prosím ke mně. Věro, prosím tě, přijď taky ke mně. Ty jsi taková dívka od rány. Jak to na tebe působí takhle z dálky? No, já jsem nějak neměla moc času to sledovat, ale nevím, ten odhad. Teď se mi zdá tamhle nalevo, že by mohlo být víc těch polínek. Že mají nalevo těch polínek víc, anebo to umějí líp stavět do výšky, aby to na nás takhle, co špatně vidíme, působilo. Hele, diváci, nezlobte se, diváci se trochu dohadovali, jak je to možný, že vy jste toho nasekali tak málo a nařezali. Čím to je? No, protože jsme nebyli tolika připravení na takovou zimu. My jsme naposled na Aljašce káceli, to už ani nepamatujem. Jo, vy máte zmrzlý dřevo, jo? Máme zmrzlý dřevo a... Hele, to se ale nezlob, ale jestli máte zmrzlý dřevo, to už tak na Aljašce bývá. Tam málo kdy dovážejí dřevo už předvařený. Já bych ale chtěl každopádně říct, že opravdu teda aspoň od nás to vypadá, že vy jste pro tuto chvíli vítězní dřevorubci. Obě vám musím říct, chlapci, musíte na sobě ještě hodně pracovat. Měli byste požádat televizi, aby vám koupila v rámci velké privatizace les a tam byste měli cvičit, abychom příští rok měli ty výsledky lepší. Děkuju vám, děkuju i Věře a vítám teď na jevišti a na naší scéně, která se říká Aljaška, vítám skupinu Greenhorns. Ten hledal měl pod kovoukem vlasů jak děčevěr, čeních věčně nad kotlínkem, mocnej byl jak medvěd. A jednou Dan prohlásil, že ví, co dodá sil mu, roj divokých čel, že hnízdí tamhle v dutým jilmu. My byli parta dřevorubců, stěhovavej hran, když k nám přišel do tábora vedomostnej Dan. Kuchtíkovi poučil, oheň nosit klacky, k večeři prej bude dělat dnes medový placky. Na hromadu začal házet různý starý svršky, žije spálí a vykouří tím ty malý bršky. My byli parta dřevorubců, stěhovali chran, když k nám přišel do tábora medomocnej Dan. Dým se začal kolem jilmu hustých mrček válet, pak se mršky vyvalily a začal ten nálet. Nemám bytky rád, a tak jsem nejdřív zkusil sám nějak s nima vyjednávat, že je ukrcám. My byli parta dřevorubců, stěhovavej chran, když k nám přišel do tábora nedomocnej Dan. Nevěřil bys, jak je blízko předalekej vršek, když ti hučí za ušima roj divokých pršek. Jak hoboty jsme pak měli dlouhou dobu nosy, divoký to nebyli hod včely, ale bosy. My byli parta dřevorubců, stěhovavej chran, když k nám přišel do tábora nedomocnej Dan. Od té doby, když popíjej chlapy svoje jedy, každý říká Danovi, už nech si ty svý medy. On vyhybá se dutým jilmu, ten prej smůl nosí. Ani holky nesnáší, co v pase jsou jak vosy. My byli parta dřevorubců, stěhovavej chran, když k nám přišel do tábora vědomostnej Dan. Já mám teď něco pro zde přítomné děti. Budete-li mít chuť, můžete teď soutěžit ve speciální zlatokopecké soutěži, jaká je k vidění jenom na Aljašce. Ani tím si nejsem jistý. Ovšem pomáhat vám budou taky dospělí v hledišti. Takže začneme, jestli máte chuť. Začnu u dospělých. Je tu mnoho dospělých, kteří na svých vstupenkách, podívejte se, mají namalované medvídky. Děti, vy na svých vstupenkách medvídky nemáte. Vaším úkolem je zatím, to je první kolo, chodit po hledišti, pokud máte chuť, a snažit se získat od dospělých co nejvíc vstupenek s medvídkama. Každá vstupenka je valoun zlata. Každá vstupenka má opravdu cenu.
Čili děti, které si teď chtějí zasoutěžit o ceny, mají volný pohyb po hledišti. Můžete chodit a dospělí vám rádi předají své vstupenky s medvídkama. Samozřejmě nejdůležitější je těch vstupenek získat co nejvíc. Já už si tady vezu sáníky s cenama. Mám tam dokonce 3 ceny a jenom 2 výherce. To byla velmi náročná soutěž. Ono se ukazuje, že nejenom u nás, ale i na Aljašce. Pozor, dnes chodíme ceny. Ono i na Aljašce se to zlato doluje velice těžce. Limit, který jsme nasadili, byl příliš vysoký. Přesto jsme několik zlatokopů objevili. Vlastně 2 zlatokopky. Děvčata, pojďte ke mně blíž, ať vás taky vidí televizní diváci. Můžete zamávat, jestli máte nějaký kamarády, kteří se dívají. Jak se jmenuješ ty? Šárka Vinařová. Šárko, kolik máš těch zlatých valounů? 9. A ty se jmenuješ jak? Růženka Jindráková. Ty jsi Růženka? Já Zdenka. Zdenka. Zdenko, kolik máš toho? 8. 8. To znamená, že ty jsi získala první místo, ty druhý, takže já tobě věnuju takovýhle prasátko, tobě dáme první cenu, no a tuhle tu botičku, tu si ještě v zákulisí rozdělíte, to jsme pořád věřili, že přijde ještě někdo třetí. Zatím se nám to nepodařilo, takže si vemte. Tak, děkujeme vám, byli jste výborní, můžete pokračovat.
umějí asi prosit a mají hezký pohled. No a já bych měl říct, že vlastně tady mezi námi je vlastně jenom jediná dívka, která bez vymýšlení ještě před několika dny byla takový kousek pod Aljaškou, jako já jsem teď pod touhle tribunou, ne, to přeháním. No ale byla takový kousek pod Aljaškou, jako já jsem teď pod Petřínem. Takže vlastně s ní k nám přichází ještě trochu toho aljašského sněhu. Takových a podobných veselých večerů užívali muži severu opravdu jenom poskrovno. V zápětí se vraceli do svého hlubokého osamění, ve kterém museli být současně prospektory, ale také dovednými dřevorubci a lovci. Často jim byl jediným druhem a přítelem pes. Pes, zapřáhaný do saní, sloužil lovcům, zlatokopům a kupcům. Pes jediný dokázal připravit poštu nekonečnými pláněmi severu. A nezřídka byl také společníkem posledním. Tak to bylo v případě osamělého zlatokopa na Hendersonově potoku. Jack London v úryvku z povídky Rozdat oheň. Muž se vnořil mezi vysoké jehličnaté stromy. Ve chvíli, kdy si rukou v rukavici třel zmrzlý nos, uvědomil si, jaká je zima. V patách mu klusal pes. Velký, domorodý huňáč, pravý vlčák. Šedý a nijak se nelišící vzhledem ani povahou od svého bratra, divokého vlka. Zvíře bylo stísněno hrozným chladem. Vědělo, že teď není čas na cestování. Jeho put mu to říkal lépe, než to říkal člověku jeho lidský úsudek. Našemu muži se už nepodařilo rozdělat oheň. A na Hendersonově potoce zmrzl. Jeho pes s ním zůstal do poslední chvíle. Na severu měl chatu dřevěnou. Říkal, že je život samý blud. Winchesterovka byla jeho ženou, ženy vlčák jeho věrný druh.
radoval se starý lovec koží, že se jeho kořist stále množí. A když večer u krbu se hřál, se svým žerim takto rozmlouval. Žery, starý brachu, jsme tu stále sami, nikdo nechce snášet krutý sever s námi. Až nás do propasti osud krutý srazí, nikdo nezapláče, že tu někdo schází. Když se jednou vrátil z města domů, přivezl si olovo a prach, přivez sobě také mladou ženu, první květ, na který kdy sáh. Říkával ten starý lovec koží, že se jeho kořist stále množí. A když večer u krbu se hřál, žery vlčák zales, jako by se bál. Žery, starý brachu, už tu nejsme sami, žena bude snášet krutý sever s námi. Až nás do propasti k osud krutý srazí, žena si zapláče, že tu někdo schází. Jednou našel chajdu opuštěnou, unikl mu první jara květ, tu, co kdysi nazýval svou ženou, chaos města nevrátí mu zpět. Trpce se jen usmál lovec koží, zkušenosti životem se množí. Když pak vítr od severu vál, vlčák žery tiše naslouchal. Žery, starý brachu, už jsme zase sami, žena nechce snášet krutý sever s námi. Až nás do propasti osud krutý srazí, nikdo nezapláče, že tu někdo schází. Tak to jsme v té muzice popojeli, to jsme tady ještě mezi tím slyšeli tátu všech trampů, Vaby Rivolu, ale ještě jsme si pořádně neprohlídli majitele těch psů, které tady opravdu způsobili takový rozruch. My jsme se jich báli, protože psi jsou neukáznění, pořád štěkají, vrhají se na lidi. Báli jsme se chovatelů, kteří prý údajně vždycky jsou tak trochu proti sobě, ale měli jsme štěstí, protože ty psi mají všichni jednoho majitele. Já bych prosil, aby přišel mezi nás. Je to Ivan Siebert. Já bych se nezesměšnil, já jim pořád říkám Saňkový psi. Jak se jim říká doopravdy? Může se jim říkat Saňový, Tažný, Severský, ale plemeno se jmenuje Sibirský Husky. Prosím vás, dělejte si poznámky, my vás to budeme potom zkoušet. Tíhle ty Saňkový psi jsou Sibirský Huskyové. A tohle je Ivan. Ivane, jak ty jsi k těm psům přišel? Před nějakou dobou, je to už hodně let, jsem se toulal po světě. Náhodou jsem se dostal na Aljašku, kde jsem pracoval jako pomocník spřežení. Dostal jsem se na Čukotku díky firmě Polarex, kde jsme se poznali s panem Solovjovem, prezidentem firmy Polarex. No, pan Solovjev, prezident firmy Polarex, je opravdu pojem, nejenom pro kluky, ale i pro nás, to jsme trochu dospělejší chlapci. Jestli vám to něco říká, pan Solovjev je ten polárník, který ujel těch 10 000 kilometrů se psím spřežením. Pokud vím, pokud si pamatuju, trvalo mu to 8 měsíců a projel vlastně trasu od Murmanska až do Čukotky, je to tak? Říkám to dobře? Z Kamčatky až do Murmanska. To je neuvěřitelná cesta. Takovýho člověka poznat, to by musela být radost. Máte příležitost. Vítáme prezidenta pana Solovjeva. Prosím.
Ahoj. To je dobře, Sergej umí česky, aspoň umí ahoj. Ty mě budeš určitě rozumět, když se tě zeptám, ta cesta tady u nás byla opravdu sledovaná. Proč takovou bláznivou myšlenku děláš? Proč se ti to, proč se s tomu rozhodl? No, v expedici na sever já chodím, protože sever jak magnit přitahuje mládež u nás v Rusii. Da i ne tylko v Rusii, vot v Čechoslovakii tože. Север дает возможность испытать себя, стать настоящим мужчиной, перебороть трудности. Он открывает свои природные богатства, свои несметные кладовые всем, у кого есть мужество, любить его. Я думаю, что я Сергеевой разумел. В подстате начал так звольно, если вы си вшимли, когда сказал, что север притягивает в подстате младежь всюду. Což ukazoval tady na Ivanovi, ale posledně se nám Sergej rozjel a řekl, jestli jsem dobře rozuměl, že především sever prověří opravdový chlapy. Prověří vůli, sílu, rozhodnost a mužnost každého člověka. Přeložil jsem to, Ivane, dobře? V podstatě to je překlad úplně správný. Jenom jedno bych tomu rád řekl, že na tom severu se sice prověřuje mužnost, ale jenom z 90%. Těch 10% tam schází. To je co? To je žena. Žena chybí na severu. Sing it, oh, lady, oh, lady, oh, lady.
pravdou, pane náš. Ať líp se dýchá, dej nám, o pane náš. Ať moc nabíchá, budem svít život náš. Kde kdo říkal, že nejsi, nejvíc ti, co lhali nám. Proto vyslyš mé prosby, navzdor mým pochybám. I když dnes málo věřím, neumím, Otče náš. Dojdu-li ke tvým dveřím, otevři, pane náš, svou vlídnou lásku. Dej nám, o pane náš, ať jsme tvůj zástup. Přej nám, o pane náš, ať líp se dýchá. Dej nám, o pane náš, ať moc napíchá, nedusí život náš. Dej, ať můžem všechno zpívat, dej, ať můžem všechno říct. Ať se můžem rovně dívat a nestraší nás nic. Ať je naše voda čistá a taky naše svědomí. A ovšem, co se chystá, ať víme také my. Svou vlídnou lásku dej nám, o pane náš, ať jsme tvůj zástup. Přej nám, o pane náš, ať líp se dýchá. Dej nám, o pane náš, ať moc napíchá, nedusí život náš. Zbav nás, Bože, hříchu bázně, zbav nás hanby mlčení. Další zkoušky, další strázně, ať nám už duše nezmění. Dej nám štěstí, dej nám krásu a taky pláč nám dej. Jen tou tíhou temných časů už nás netrestej. Svou vlídnou lásku dej nám, o pane náš, ať jsme tvůj zástup. Přej nám, o pane náš, ať líp se dýchá. Dej nám, o pane náš, ať moc napíchá, nedusí život náš. Svou vlídnou lásku dej nám, o pane náš, ať jsme tvůj zástup. Přej nám, o pane náš, ať líp se dýchá. Dej nám, nedusí život náš, ať moc napíchá, nedusí život náš. Mám v Plzni kámoše, už je to řada let, vždycky rád slyším plzeňský dialekt a když tam jedu čundrem, dám o sobě vědět. Řekne mi usádnu, tu si tu tam dej, na tu ten gauč tam si nesedej, tam už něco přes 20 let nesmí nikdo sedět. Ani já tam nesedám, to se nevyplácí, tam seděli tenkrát srpnu rusáci, no a jak jsem vlítli, děli se psí kusy. Tátu vytah z úkrytu ten ataman, tlustým zadkem rozsednul nám otoman a od těch dob mě máme vrechy, šváby, Rusy. Vrazačov, to tenkrát 68, když už nás osvobodil po svom, stanky a děly, na čapkách rudý hvězdy měli, dost spojují krovky, měli soudáti u škodovky a místní krásky, zpívali sborem, běž domů, Ivane,
čeká tě Natáša. Natáša, Natáša, Natáša. Před pár lety byl kámoš u pomníku, rejhy od moc byl jen na chodníku, když ho k autu vlekli, ruce měl za záda. Je to dávno, jak ten život utíká, jeho dcera měla odznak fučíka a s ní socialistický práce, celá brigáda. Tenkrát srpnu byla ještě hrozně malá, jak to kotě průvodce potřebovala, průvodce, co by jí ved po jejím vlastním osudu. Tak jí marně lákali na diskohrádky, zbyly po ní jen dva uplakaný řádky, v tomhle blbým státě já už dál žít nebudu. Já trvám na to, a na to nemusí jít plato, že dávno měli sedět už doma na prdeli. My jsme ty druhý, co mají hvězdám rádi pohy, na věční části zbýváme sborem škoda. To tenkrát 68, když už nás osvobodil posvol, stanky a děly, na čapkách nový hvězdy měli, dost plyhlý krovky, měli soldáti u škodovky a místní krásky, zbývali sborem, běž domů Ivane, čeká tě Natáša, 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 Natáša. No, to jsme to vzali hopem, že? Od toho roku 1648, 1867, 1917, teď už 45, ještě 68, už by bylo možná na čase vrátit se zpátky do toho roku našeho. A pomaloučku se už taky začít loučit. Tady odsud, z Prahy, budeme se teď loučit jménem všech, kteří tenhle program připravili. Loučíme se s vámi jménem všech diváků, kteří tu s námi poctivě mrzli, a loučíme se i jménem těch 300 tisíc obyvatel té pravé Aljašky, na kterou jsme si tady teď necelé dvě hodiny hráli. Mějte se hezky. Ahoj! Jsou naše cesty klikatý a jenom jeden cíl, ať zmizej chlapi paťatý jak v Nilu krokodýl. My nacpem svoje čibuky, svý ruce dáme v pěst a zařvem hurá na kluky, jdem bránit vlajky čest. Nad námi vlajka hvězdatá a nad ní bílej kříž, jsou naše srdce ze zlata a ty to holka víš. Až do Ofen je v Texasu, na jihu pokud vím, a v každém správním zápasu my vždycky hrajem prim. I toho zrska v širáku, i toho holka znáš, jak v ocelovým svěráku teď svírá prapornák. A za ním první, druhý, třetí pluk za plukem jdou, a nepřítel má nahráno, když naši kluci řvou. Nad námi vlajka hvězdatá a nad ní bílej kříž, jsou naše srdce ze zlata a ty to holka víš. Náš domovem je v Texasu, na jednu pokud vím, a v každém správném zápasu my vždycky hrajem prim. My vlastně nejsme vojáci, a když to musí být, neznáme žádnou legraci a umíme se být. A po bitvě pak vesele se můžem zase smát, zapomenout na mrtví a naší hymnu řvát. Nad námi vlajka hvězdatá a nad ní bílej kříž, jsou naše srdce ze zlata a ty to holka víš. Náš domov ten je v Texasu, na jihu pokud vím, až se tě někdo zeptá, tak proč to musí být? Já nevím, já se neptám, je na to někde klid. Já na vojně se naučil jen zabíjet a rvát a po vítězné bitvě tu naši hymnu řvát. Nad námi vlajka hvězdatá a nad ní bílej kříž, jsou naše srdce ze zlata a ty to holka víš. Náš domov ten je v Texasu, na jihu pokud vím, a v každém správném zápasu my vždycky hrajem prim. A v každém správném zápasu my vždycky hrajem prim.